Takže i když reaguje na řez citlivě, tak já ji musím řezat a musím ji řezat velice intenzivně a neustále v těch našich podmínkách, kde toho sluníčka a tepla není tolik, i vytvářet ten prostor pro to, aby se mi každý rok vyvinuly krásné, pevné, jednoleté přírůstky, které vlastně ponesou tyhle ty květní, aby se tam vyvinuly ty květní pupeny a měli jsme prostě perspektivu nějaké rozumné sklizně. Takže i mimo jiné proto se musí řezat velice intenzivně, pravidelně, samozřejmě absolutně nemyslitelné je, že by se ta broskvoň neřezala. To takovéhle fatální chyby, když zahrádkáři samozřejmě udělají, tak ta životnost toho stromu okamžitě prudce klesá, v podstatě je odsouzen k zániku ten strom v našich podmínkách. Tak, dlouhý řez spočívá v tom, že se snažím každý rok ten strom ořezat tak, aby mi vytvořil tyto silné, pevné, plodné přírůstky a já potom, co vlastně velice, ono to tady je i vidět, přesně tadyhle, jak mám položenou tu ruku, byl nějaký přírůstek, který, když byl jednoletý, nesl spoustu květních pupenů, v ideálním případě se na něm vyvinou teda plody, vahou těch plodů se ten výhon ohne a na jeho bazální části se vyvinou přírůstky nové, které vlastně jsou zárukou sklizně v dalším roce. A já je velice jednoduše využiju jenom proto, abych měl samozřejmě další sklizeň. Snažím se zachovat ten původní tvar. To znamená, mou snahou vždy bude ctít ty kosterní větve, jinak kosterní větev v tomto případě, tady jsou 3, vhodné by byl nějaký ten počet 4 větví, když se podíváte do té starší výsadby, někdy tam těch kosterní větví bylo trošku více. To právě zesiluje pak ten problém, že ta spodní část je přehuštěná a netvoří se tam dostatečný počet těch přírůstků. Tady v tomto případě máme situaci snazší, toho sluníčka tam přišlo dost a v té spodní části skutečně máme z čeho vybírat. Na druhou stranu by se nám ale samozřejmě, kdybychom si vybrali nějaký plodný výhon v této části a stříhli to na něj, tak by se nám samozřejmě ta plodnost ale přesouvala postupně až do oblastí, kde samozřejmě je to nežádoucí. Za prvé zde potřebujeme zachovat průjezd pro mechanizaci. Za druhé samozřejmě vahou těch plodů by se nám ta větev postupně ohýbala, špatně by se udržoval příkmenný pás, to znamená, že by nám zasahovala do oblastí, kde potřebujeme obdělávat, udržovat pozemek. A samozřejmě stejně tak by se nám mohla přesouvat do horních partií, podobně jako je v té staré výsadbě. Takže vždy se musím snažit vracet se zpátky, to znamená využít ten první vyvinutý výhon, který vlastně následující rok proběhne stejný proces. To znamená, že ten výhon se opět vahou plodů ohne a na jeho bazální části vznikne nový. Takže to je ten úplně nejzákladnější a jednoduchý princip. Jak už jsem zmiňoval, je to dlouhý řez, ještě je tu alternativa krátkého řezu, ale to by právě byl problém, protože když se dobře podíváte na tenhle výhon, tak ty květní pupeny jsou právě v té horní části a kdybychom zakracovali na těch 6 až 8 pupenů, tak v této části bohužel jsou samé pupeny listové a vlastně tím bychom se připravili o sklizeň, což by samozřejmě u nás tady nebylo žádoucí. Tak, první, co bychom asi měli odstranit, pokud teda jsme se přesvědčili, že ty kosterní větve jsou v pořádku, že jsou zdravé, že žádná nepotřebuje nějakým způsobem nahradit, tak bychom se měli snažit odstranit ty bujné přírůstky uvnitř, které jsou stejně většinou jalové, to znamená, nejsou to pravé plodné výhony, sice tam nějaký, protože asi v tomhle případě je to mladá výsadba, jinak je pod závlahou, i když ta kapkovka tady není příliš vidět, tak tu je. Tak díky tomu i ten předčasný obrost, to znamená, tohle je jednoletý přírůstek, to je celý jednoletý přírůstek, tak i ten předčasný obrost mi tu nějaký květní pupen sice vytvořil, ale samozřejmě v tuhle chvíli není žádoucí. Když bych potřeboval odstranit takovouhle silnou větev celou, tak samozřejmě bych neměl zapomenout na to, že je to peckovina, která snáší řez špatně a pak bych musel uplatnit metodu Cánova řezu. To znamená, že bych musel ten silnější přírůstek, tu silnější větev odstraňovat postupně. Protože jestliže odstraníme větev, která svým průměrem
přesahuje nějakou polovinu pod rozvětvením, tak samozřejmě tím si zaděláváme na problém a proto se uplatňuje ta zásada postupného řezu, to znamená, že vytvořím jakýsi čípek, který v tomhle případě ještě mi tadyhle něco může i, když na to přijde, dát. A odstraním ho až postupně, to znamená až v případě, že dostatečně zesílí ta větev. I když v tuhle chvíli bych řekl, že tenhle průměr větev už se té polovině blíží, tak přesto ho tam můžu ponechat. A tím si vlastně tu rostlinu připravím a určitě ta reakce potom, co odstraním ten zbylou část na větevní kroužek, tak zareaguje ta rostlina určitě mnohem lépe a je ta reakce na to adekvátní. Není tam prostě žádný kleotok a neodumírá mi ta větev, což je samozřejmě docela zásadní jinak problém. Tak, pojďme na to. Nemusíme se bát tu broskvoň prostříhnout opravdu intenzivně. Teď jste možná viděli, že mi tady prasklo to rozvětvení, tak nemá cenu se tím dlouze trápit. Ředíme, tady nemáme žádné květní pupeny, ředíme na vzdálenost nějakých 15-20 cm. To znamená, že když tady mám krásný plodný výhon, tak můžu opravdu nebát se, ta broskvoň, ten prostor bez problémů velice rychle zaplní. Jinak jsou tady i, když se podíváte, kratší přírůstky, které nesou taky květy. Samozřejmě, že i na nich se může vyvíjet plod, ale není to záruka, že by ten plod byl dostatečně kvalitní, protože pro vývoj toho plodu, sami víte, že broskev je plod poměrně velký, tak potřebuje poměrně velkou značnou listovou plochu na to, aby ten plod byl správně vyživován, to znamená pak měl tu velikost a samozřejmě jakost. Takže nezbývá, než nějakým způsobem k tomu přistoupit odvážně a řešit ten problém tímto způsobem. Tak. Tady je právě na zváženou, jestli se rozhodnu pro určitou nějakou přiměřenou výšku, tak samozřejmě, i když tady tolik plodných výhonů není, tak nebudu sesazovat tu korunu zase nepřiměřeně nízko s ohledem na ostatní části. Někdy možná byste mohli se mnou polemizovat, i když tady ten průměr pod rozvětvením tomu odpovídá, jestli uplatňovat sánův řez i u takto slabých větví, ale u těch slabších větví to stříháme tady v tom případě přímo rovnou, protože zase s ohledem na to, jak je ten sad velký, samozřejmě se nemůžeme s tím, řekl bych tak, detailně zaobývat, jako kdybychom měli doma jednu jedinou broskvoň. Tak, nebojíme se vracet ten růst zpátky tak, aby jsme udrželi ten tvar, který už v tuhle chvíli bych řekl, že je tak nějak optimální. Tak, ten prostor, když takhle vidím, tak první, co bych si měl očistit, větve, které jsou vyloženě odumřelé, ale už to vlastně naznačuje ten problém, který jednou může nastat. Podobně jako tam, že v těch spodních partiích se nám bude toho plodného obrostu tvořit málo. Proto je možná u těch broskvoní tak důležité nebát se toho a skutečně prosvětlit i tu horní partii, aby se dostávalo to slunce, teplo i do těch spodních partií. Ta broskvoň to prostě vyžaduje, potřebuje ke svému růstu, aby byla přiměřeně osvětlena i ta spodní partie. Tak, někdy se člověk nesmí bát a už to nějakým způsobem, a teď byste zrovna mohli říct, že tam nebyla uplatněna metoda Cánova řezu, jenomže popravdě řečeno stejně předpokládáme, že tady se nám vytvoří další přírůstky a v podstatě nám to bude fungovat na podobném principu jako ten Cánův řez a hlavně ten cíl tady bych viděl v tom, zachovat ten růst v té spodní partii stejně intenzivní jako v té partii horní. Tak. No, kdybych měl nastříhnout tadyhle nějaký oslabeně aktivní čípek, takzvaně na tu
na princip toho Cánova řezu, tak by to samozřejmě nějakým způsobem mohlo vypadat nějakým takovýmhle způsobem. Jinak tady se větve drtí, takže je ideální, když se hází do meziřadí. Tak. Občas se nám stane, že některá z kosterních větví nějakým způsobem odumírá, zasahuje do nějakých částí, kam nepotřebujeme. Pak by bylo na zváženou, jestli nevyužít i tyhle ty jednoleté přírůstky a postupně samozřejmě ohýbáním nenahradit. To znamená zachovat ten původní tvar. V tomhle případě ale už si myslím, že ten průměr této větve je větší než je více než dvojnásobně větší než je této větve, takže můžeme odstranit tu větev i hned. Tak. Stále se snažím, jestli vidíte, vybírat ty výhony, které skutečně jsou silné, názově odstranili, i když někdy, kdybych si to dělal doma, tak je fakt a měl čas se s tím zaobírat delší dobu, což u tohoto počtu broskvoní není možné, tak bych samozřejmě se pokusil udělat ten oslabeně aktivní čípek. Doma zkouším tu broskvoň pěstovat ve tvaru štíhlých řeten a je pravda, že je docela dobré, když se tomu člověk má čas věnovat více té broskvoni a přistupu ještě k letnímu řezu, ten samozřejmě na tenhle ten základní udržovací řez není úplně vhodný jako termín. Ale pro odstranění letorostů, zahušťujících přírostů, to vůbec není od věci, protože já si tím samozřejmě pořeším ten základní problém, že ta rostlina nemá v té spodní partii dostatek slunce a nevyvíjí se mi tam plodné výhony tak, jak bych potřeboval. To znamená, že něco nechám do toho léta a sesadím si ten vršek, prosvětlím si ten vršek až následně. Tak, tady se mi to úplně učebnicově nabízí, vidím krásný přírůstek s květními pupeny, vrátím to, nezasahuje mi to nikam do oblastí, do kterých nechci. Opět stejný případ, ideální vzdálenost, 2 vyvinuté a samozřejmě tohleto v tuhle chvíli už nemá perspektivu, jen by mi to zahušťovalo a perspektiva nějakých kvalitních plodů na takovémto obrostu samozřejmě není. Tak, zase, tady je ohnutý nějaký jednoletý přírůstek a je na zváženou, jestli nám nebude časem vadit, že už nám ty větve půjdou až někam dál. V tuhle chvíli bych si asi ještě z toho něco vybral, si myslím, že ještě tak daleko nejsme v meziřadí. Na druhou stranu samozřejmě je dobré to ale proředit na tu udávanou 15-20 cm vzdálenost, ale už předpoklad je, že když by to jenom trošku šlo, že bychom to jednou vrátili do nějaké oblasti, aby jsme vytvářeli obrosty někde v této části. Zrovna tady nemám možnost, někdy to kombinuju, že nastříhnu nějaký čípek, normálně se u dlouhého řezu nepoužívá, ale občas mám snahu tam něco ponechat, aspoň tohle asi ale perspektivní stejně není. Tak. A po zakrácení je určitá šance, že až se mi tato větev vahou plodů postupně ohne, takže se mi v této části vytvoří nějaké přírůstky nové. Vždy by měla být snaha, i když ta větev udržet i v nějaké intenzitě růstu a nedopustit takový ten negativní efekt, že pak jsou ty kosterní větve, když se podíváte, dole prakticky někdy holé.